Ahoj, já jsem Anet a vítám vás u hry Cupity Dupity, která sice zní jako dětská hra, ale není to dětská hra. A v ní se každý chopíte party 4 myšáků a budete se snažit nazbírat co nejvíce pokladů a doručit je na místo určení. Já jsem hru hrála už 4x, a to ve 2 a ve 3 hráčích. Dostala jsem ji od Blackfire, abych pro vás mohla natočit tohle video. Teď vám ukážu, jak se hraje, a pak vám povím, jak se mi líbila. Hra začíná v 7 hodin večer a skončí přesně, když hodiny odbíjí půlnoc. Každá hodina začne tiknutím minutové ručičky a pokud se v dané sekci nenachází žádný myšák, tak se pokračuje dalším tiknutím. Tady už máme myšáka modrého hráče a ten má na výběr dvě možnosti, co může dělat. Buď by mohl přeskočit na vnější okraj hodin a sebrat destičku, která se tam nachází, a naložit ji do mošničky příslušného myšáka, přičemž každý z myšáků má mošničku jinak velikou a někteří mají i speciální schopnosti. Tohle je konkrétně hledač a má výhodu při hledání dílků v pytlíku. Poté může hráč provést akci na destičce v příslušné sekci, což tady konkrétně by bylo populést o 3 na hodinovém řetízku, který máme zde, a hráč by vzal svého šplhače a popolezl o 3 políčka a získal jeden bodík. Ve chvíli, když šplhač některého hráče doleze až nahoru k javorovému listu, tak hráč získá body v pravé části hodin, posune se tady šiška a další hráči potom získávají v průběhu hry bodů už méně. No a nebo by se teda hráč nemusel rozhodnout, že přeskočí na vnější okraj hodin, že nechce destičku a provádět danou akci, a v tu chvíli může na hodiny nastoupit a jet dál. Tady máme myšáků docela hodně. Nejprve se vyhodnotí ty na ručičce, a to v pořadí ze předu do zadu. Tenhle myšák může se rozhodnout zůstat na ručičce a jet dál, anebo se skočit, opět sebrat destičku do své mošničky, a protože tohle je právě ten hledač, který má výhodu při hledání dílku z pytlíku, a na příslušném akčním políčku se nachází akce hledání, která by standardně fungovala tak, že teď si hráč vytáhne z pytlíku jeden dílek, tak v případě hledače se můžou vytáhnout dílky 2, hledač si jeden z nich vybere, který si chce nechat, a ten si dá do mošničky. No a který si chce nechat? To záleží na tom, s jakou hráčskou deskou hráč hraje, protože vy se snažíte v průběhu hry co nejlépe zaplnit právě takovouto desku a za každý zaplněný řádek a sloupec na konci hry máte 5 bodů, což je docela hodně. Tady by to hráči bylo celkem jedno, takže jeden dílek vrátí do pytlíku a druhý dá do mošničky svého hledače. No a protože v tuhle chvíli stojí hráčovi na jednom políčku 2 myšáci, konkrétně tam máme ještě Hamouna, tak se hráč může rozhodnout přeorganizovat obsah mošniček a takhle třeba všechno, co měl u sebe hledač, který už v tomto kole hrál, přesunout do baťušku k Hamounovi. No a poté tady máme teda 2 myšáky na vnitřním okraji hodin. Ty se aktivují v pořadí podle iniciativy dané touto figurkou. První by tedy hrál bílý hráč, který opět buď teda může provést akci, nebo naskočit na ručičku, což udělá. A tady ten velký modrý Hamoun se rozhodne také naskočit na ručičku, čímž toho bílého posune dopředu. No a jede se dále. Mohli by se hráči opět rozhodnout nejprve bílý, potom modrý vystoupit, dejme tomu, že nechtějí, pak se aktivuje tento myšák, dejme tomu, že chce nastoupit. Co se stane? Myšáci se už na ručičku nevešli a tady ten bílý rošťák vypadl, takže ten se prostě aktivovat musí. Chtě nechtě. Takže zase bílý hráč by si mohl vzít destičku, provést akci. Tady ta destička by mu umožňovala zaplatit jednu destičku z mošničky příslušného myšáka a nakoupit si buď tady 2 barevné dílky v krámku, anebo si vzít jeden žolík, který má jakoukoliv barvu a jakýkoliv obrázek. Tihle myšáci pojedou dál, mohli by tady třeba získávat nějaké akční karty, které mají na sobě vždycky buď symbol z nějakého akčního políčka, který můžete vyhodnotit, tady to je třeba teleport vašeho rošťáka, tady té nejmenší myšky kamkoliv a jeho aktivace, anebo se můžou ty karty rozhodnout zahrát právě na symbol té destičky ve chvíli, kdy provádí jejich doručení. Tak dejme tomu, že hráč modrý tady s tím Hamounem dojel na toto políčko, rozhodne se tam s ním vystoupit a doručit celý obsah své mošničky. Já si tady udělám ještě drobnou simulaci, aby se mi to lépe vysvětlovalo. Třeba takto.
A tak to. Tak v tuhle chvíli teda provádí hráč s modrým hamounem doručení destiček. Dostane nejprve body. Jeden bod za každou destičku, což znamená 5. Poté navíc k tomu jeden bod za destičky nejpočetnější barvy, takže třeba tady 2 body, a potom ještě body za nejpočetnější symboly, které odevzdává. Takže další 2 body. To by bylo 9. No a pokud by se navíc hráči podařilo tím doručením splnit některý z těchto úkolů, tak by dostal ještě 5 bodů navíc v tomto případě. Některé úkoly jsou náročnější a můžou být až za 7. No a poté si právě hráč může ten obsah té své mošničky libovolně rozmístit na tu hráčskou desku, přičemž později v průběhu hry už není možné ty destičky nikam přendávat. Ve chvíli, kdy má nějaký dílek, který se mu nehodí, tak ho prostě vrátí zpátky do pytlíku. No a takhle by se objela teda celá ta hodina, vyhodnotili by se všichni ty myšáci a poté proběhne už jen údržba na konci kola, tedy posune se nám hodinová ručička. A co chci ještě ukázat a co je hrozně důležité, tak krom toho, že by se tady doplnily dílky na hodinách, se dvakrát hodí desetistěnou kostkou, tady nám padla 9, a vezme se v tom případě tady kočičí tlapka, obou stranám mimochodem, což je vtipné, a ta se umístí právě na pole s číslem 9, které v dalším tahu nebude dostupné. Nezablokuje to myšáky, ty se hnedka posunou o jedno políčko dále a zase se všichni jako obnoví, tak aby v příštím tahu všichni mohli hrát, ale prostě akce na příslušném čísle vám nebude dostupná a takhle se v každém tahu zablokují 2, což dokáže docela značně narušit vaše plánování. Když budu upřímná, tak musím říct, že se mi opravdu velmi těžko určuje, jak náročná tahle hra vlastně je. Protože když jsem ji vysvětlovala ostatním hráčům, tak jsem si uvědomila, že ty jednotlivé akce, které ve hře děláte, jsou vlastně jednoduché a je jich relativně málo, takže si je hráči snadno zapamatují a nejnáročnější pro ně asi bude pochopit, v jakém pořadí se jednotliví myšáci aktivují. Ale když jsem pravidla poprvé četla, tak jsem z nich měla hlavu docela zavařenou, protože některé věci jsou vysvětlované na vícero různých místech a mě dalo docela zabrat si to všechno v hlavě poskládat a utříbit, tak abych pochopila, jak hra vlastně funguje. Takže to asi spíš shrnu tím, že abyste cupity dupity mohli hrát, tak je dobré mít ve skupině alespoň jednoho zkušeného hráče, který ta pravidla přechroustá a ostatním u stolu je vysvětlí. Ten typ uvažování, který je ve hře potřeba dělat, mě velmi baví, protože je to taková skoro až optimalizace, kdy musíte řešit, jakou myškou vystoupíte z hodin a nazbíráte poklady, provedete akce. Potom, jak přeorganizujete obsah v těch baťůžcích jednotlivých myšek, protože třeba ta další, kterou máte na stejném políčku na ty hodiny, může naskočit a může vést ty destičky pokladů na doručení a tam se to snažíte kombinovat tak, abyste jednak za ty destičky měli co nejvíc bodů, abyste ideálně ještě splnili úkoly tím, co dodáte a abyste si ty destičky pokladů naskládali na svou hráčskou desku do řádku a do sloupců a měli jste za to nejvíce bodů na konci hry. V kontextu toho mi ale do hry opravdu nesedí ten velký, opravdu velký podíl náhody, který se v ní může projevit. Protože vůbec jenom to, jaké dílky přijdou do nabídky na tu desku hodin, je dáno prostě tím, jaké vytáhnete z pytlíku. A může se stát, že prostě se vytáhnou takové destičky, které se jednomu hráči budou hodit skoro všechny a dalšímu skoro žádné. A ještě je tam i náhoda v tom, právě jak házíte tou kostkou a některá políčka zaťapáváte těmi kočičími tlapkami a nemůžou se v dalším kole použít. Tak vy jste si třeba plánovali, že někam vezete určité poklady, chcete je doručit a to se dá udělat na tomhle konkrétním políčku. Vy tam máte připraveného toho myšáka o jednu jako tu tiknutí před tím, aby v tom dalším kole jste je dovezli a ono vám to políčko zaťápne kočka a vy to prostě nemůžete dovést a celé se vám to tím rozbije, ten váš plán, takže to mi tam nesedělo. Jak jsem mluvila o té náhodě toho, jaké destičky přijdou do nabídky, tak tohle je ještě jako o to citelnější, když hrajete ve dvou hráčích, protože
Ono se na konci kola, na konci každé té hodiny, ty destičky, co na herním plánu zbydou, neodhodí, ale zůstanou tam. Takže právě když se třeba jednomu hráči skoro žádná z nich nehodila a půlka z nich na těch hodinách zůstane, tak se jich tam doplní jenom jako pár a zase je menší šance, že se tomu hráči z těch pár doplněných bude nějaká hodit. Takže v tomhle mi to úplně nevyhovovalo a byť ve dvou hráčích je dobrá plynulost hry, protože tahle hra opravdu vychází z hlediska herní doby, že hrajete půl hodiny na jednoho hráče, takže ve dvou trvá hodinu, což je super, tak mi přišla zajímavější právě ve třech hráčích. A to z toho důvodu, že se právě víc měnila ta nabídka destiček a přišlo mi, že to, jak funguje ve hře ta náhoda, je ochloupek, jako ochloupek rovnoměrnější z hlediska rozložení mezi ty jednotlivé hráče, ale stejně se mi prostě při poslední partii v těch třech stalo, že mě přicházely samé super destičky a plnila jsem jak úkoly, tak jsem si je umístila na hráčskou desku, zatímco jedna protihráčka prostě jako nedokázala v té hře skoro nic. No a když ještě zůstanu u té plynulosti, tak asi bych tu hru nechtěla hrát ve čtyřech hráčích, protože ono, přestože je přemýšlivá a přestože jste na tahu každou chvíli tím, že se hráči nestřídají po tazích, ale právě jako potom, jak tikne ta ručička, tak které myši zrovna jsou na políčku, tak já bych u ní prostě nechtěla sedět 2 hodiny, protože přece jenom je to taková snazší hra a 2 hodiny u ní strávit už by mi přišlo prostě moc. Velká pochvala ale za interakci ve hře, která je jak nepřímá, tím, že si hráči vyzobávají ty destičky, tak ale přímá a tahle hra dokáže být docela hodně zákeřná, protože právě tím, že na hodinové ručičce je omezený počet míst a vy můžete hráče z ní vystrčit dolů a donutíte ho udělat akci někde, kde on vůbec akci dělat nechtěl a on se třeba těšil, že doručí destičky na políčku číslo 6 a vy ho vystrčíte z těch hodin už na 4, tak to dokáže docela pěkně naštvat, ale je to rozhodně zábavný prvek ve hře a je fajn, že ta hodinová ručička je vymyšlená tak, že se do ní dávají záslepky podle toho, kolik hráčů hraje, takže ať hrajete ve dvou, nebo i kdybyste hráli ve 4, tak té interakce bude pořád jako stejně dobré množství, protože tam prostě bude míň nebo víc místa pro ty vaše myšáky. Tematicky se jedná v podstatě o abstraktní hru, ač se hra snaží tvářit roztomile, že hrajete za nějaké myšáky a že dáváte na herní plán kočičí tlapky, tak ale je to prostě čistá optimalizace, sehnat dílky, co nejlépe je doručit. Téma tam při hře necítíte. A musím opravdu pochválit komponentové zpracování, které je na opravdu velmi vysoké úrovni. Hra obsahuje kvalitní plastový inzert, dvouvrstvé desky pro hráče, plastové dílky, které známe třeba z Azulu, které jsou velmi příjemné na hraní, jenom teda mohly být potištěné z obou stran, protože je nepříjemné, když to musíte při tom vytahování z dílku furt obracet, když se vám zrovna ten obrázek neukáže. A ten centrální prvek, ty hodinové ručičky, je skvěle vymyšlený a je zábavný a zároveň i funkční a je i kvalitní, takže se vám jen tak nerozbije. Z hlediska znovuhratelnosti je to takové půl na půl, protože hra se o ní snaží, máte tam třeba 4 různé ty hráčské desky, na které si můžete ty dílky skládat, je tam i proměnlivé rozložení některých těch akčních destiček na těch hodinách, ale v každé hře použijete všechny. A samozřejmě je znovuhratelnost daná i tím, jaké ty dílky přijdou do nabídky, neboli právě tím vysokým podílem náhody. Ale upřímně, já jsem z té hry měla pokaždé úplně stejný pocit. Takže když vás hra bavit bude, tak ji můžete hrát dlouho, ale ten pocit z ní prostě bude pokaždé v podstatě totožný. A když to teda celé nějak shrnu, tak já hru budu hodnotit 6 hvězdičkami. Protože ano, jsem nadšená z toho, jak vypadá, z toho, jak je kvalitně zpracovaná, z toho, jak je optimalizační a jak se tam dá jako kombinovat spousta věcí dohromady a jak je tam zábavná ta škodící interakce mezi hráči.
Ale právě ta škodící interakce vám dokáže docela hodně narušit vaše plány, které jste si usmysleli, že v té hře chcete dělat. A je tam obrovský podíl náhody, který prostě, když se projeví, tak vám dokáže zkazit fakt úplně všechno. Takže 6 hvězdiček. Vy mi napište do komentářů, jestli jste si doteď mysleli, že jde o dětskou hru a jestli si myslíte, že má smysl vydávat třeba takhle dražší hry s kvalitními komponentami, protože tahle hra je relativně dražší právě proto, jak kvalitní komponenty má, nebo jestli naopak oceňujete spíš méně kvalitní a levnější hry, nebo mi pošlete jenom smajlíka, já za to budu moc ráda a moje video se tak rozšíří mezi více lidí. Až budete nakupovat příště na Tlama Games nebo na Imagu, tak to prosím udělejte přes odkazy pod videem. A nebo kdybyste nás chtěli přímo podpořit, tak se přidejte na náš Patreon. V popisu videa naleznete návod, jak to udělat. Já se budu těšit na viděnou zase někdy příště. Mějte se a snějte se. Ahoj!